Ahoj, já vás moc zdravím u nového vlogu, opět z auta, protože v posledních dnech trávím hodně času v autě přejížděním z Pohránova do Chrudimi, teď už to můžu říct, bydlela jsem v Pohránově a už máme dobaleno, a teď mi pomáhá poslední dva dny Filipek a Evička, kluk z bytu, a jestli pamatujete, ukazovala jsem vám už několikrát jejich krásný domeček, který opravují a zahrádku. A strašně moc mi pomáhají, to jsou prostě úplně úžasný lidi, vám řeknu, že jsem úplně žasla nad tím, jak oni jsou sehraný. A mají za sebou hodně práce, jednak to stěhování do toho domečku a teďka prostě ta rekonstrukce kolem toho, hodně věcí a je vidět, jak opravdu hodně jsou sehraný. A to je práce beze slov, prostě ty jedou. Evička navíc má neuvěřitelnou teda sílu na ženu. Ta tahá bedny, který, já jsem říkala, jak to můžeš brát do prvního patra, prostě takhle těžký. A já bydlím v té Chrudimi v prvním patře bez výtahu. A ona prostě bedny, který fakt jako těžký, tak ona tup, ještě u toho mluvila a vrtěla zadečkem. Hele, neuvěřitelný, co má síly. Já jsem říkala včera Fílovi, to jo, já bych ji nechtěla naštvat, od ní dostala facku, tak lehneš. A on, taky jsem na ní velmi hodnej. No, takže ty mi pomáhaj. Dneska jedu zase právě teďka ještě do Pohránova a sejdeme se tam a máme to poslední doťukávky, kde Filipek říkal, že všechno, co jsme pobalili ještě v pokojích, protože já jsem, co jsem balila, tak jsem všechno přenášela do garáže. A někdo mě volá, takže moment, tady musím, ach jo, je to, jo, stěhovák, tak moment. Dobrý den. Tak prima, domluveno, se stěhovákem na zítra na 9:00. Já jsem skončila u toho vlastně, že jsem balila věci a ty bedny jsem nosila do garáže a včera, co jsme balili, tak jsme to nechávali uvnitř domě v jednotlivých těch místnostech a Felde říkal, že by bylo lepší, kdyby to dneska jako přesunul všechno do garáže, aby oni dovnitř nemuseli stěhovat se a bylo to rychlejší, tak je to super. On vůbec jako celkově takový nějaký vychytávky tam vymyslel, aby bylo jednodušší to stěhování. Nakonec jsme i obalili různý ten nábytek, s čímž já jsem původně nepočítala. Říkala jsem si, že to nechám na stěhováky, ať toho jako nemám až tolik, ale všechno je omotaný, takže oni opravdu jenom přijdou, vemou to do teplejch a odnesou to do auta a odvezou to do Chrudimi. A takže obrovsky, strašně moc mi pomohli a hrozně moc jim za to děkuju. Postel ještě ale nemám. Měli mi ji přivízt a oni mi ji teda taky přivezli, jenomže přijel jenom jeden pán s tím. Mluvil polsky. Vůbec jsme se nemohli dorozumět, protože to byla taková ta echt polština a já jediný, co polsky umím, je prostě pána, pán za pána, hop, hop, hop. To je, postavte se prosím do fronty. A to je sranda, jo, je to samozřejmě vtip, není to polsky. No, z toho, co mi pán povídal, jsem vyrozuměla, že si myslí, že jako mu s tím pomůžu. A říkám, no to jako ani náhodou do prvního patra. Postel, jo, teď je to kontinentální postel, ono to nikdy není jako úplně rozložený, je to vždycky na ty dvě válenby rozložený a čelo je vlastně jenom takhle na tři kusy, takže těžká záležitost, takže s tím zase odjel zpátky a já jsem volala do té firmy, že mám objednaný dovoz premium, což jsou dva muži, kteří to odtáhnou nahoru do bytu, takže vlastně přijede ještě jednou ta doprava 2. listopadu. Myslela jsem si, že už 31. října, kdy mám narozeniny, tam budu spát, takže už tam prostě půjdu, byl to takový můj cíl, ale znáte to a tyhle ty cíle obvykle prostě nemají ten pevný bod, který si vy vytýčíte, ale nějakým způsobem se to vždycky posune. A takže to bude teda 2.11. Nevadí nic ve finále. Já vlastně teďka několik dnů jsem u mamči, u ní přespávám a jsme tam s Lilkou spokojený. Na Liliance teda jako fakt vidím, že jí prospívá to, že je s tou Fíbinkou, že jsou si takhle spolu, je taková veselější se mi zdá a je taková akčnější, taková hopsavá a jako má to dobrý efekt. A někdo jste se mě ptali, jak to štěňátko, a tohle ještě jsem žádný štěňátko nepořídila, protože pořád jako to rozmýšlím. Jsou totiž dvě varianty. Jedna varianta je ta, že to Liliance prospěje, že bude šťastná, že jí to bude bavit, že bude veselá, spokojená s ním. A druhá varianta je, že naopak jí to bude unavovat a bude jí to nepříjemný a bude jí to stresovat. A já nevím, která ta varianta zvítězí. A bojím se ty varianty dvě,
abych Liliance neudělala stres, protože já jsem strašně šťastná, že se z té mrtvice dostala takovým způsobem, že se to prostě nepozná. Teďka na Instagramu nedávno mi někdo psal na video, kde ona právě jako ho psala veselá a to, že to snad musela předstírat. Jo, dneska opravdu vyprhá tak, že tu mrtvici předstírala, protože jak kdyby se to nestalo. Hopsa nemá žádný problém. A ťuk, ťuk, ťuk. Takže bych nerada jako něco tam udělala špatně. Teďka už tady jedu závěrečnou rovinku k tomu Pohránovu, já vám to ukážu. To moc hezky vypadá, ukážu vám vlastně i ten dům už zapředu a to okolí, jak to tam všechno vypadalo. Takže takhle se přijíždí do Pohránova. Tady po pravé straně je Pohránovský nebo Pohránovický rybník. A kdyby jsem odbočila doleva, to vám za chvíli ukážu, tak tam je Hrádek. A to jsou vlastně pískovny a tam se jezdí koupat. Tady všude je to opravdu krásný, takhle ty lesy, nádhera. Takže tady jsme v Hrádku, tady kdybych odbočila teda doleva, tak se dostanu k té vodě tam. Nádherný procházky všechno a tady jsme už v Pohránově. Srch Pohránov se to jmenuje. Srch vlastně je ještě další vesnice zatím. Pohránov je úplně malá vesnice, která původně se skládala tady z pár domů u silnice. Jsou ty staré domky, stará zástavba. A rozšířil se ten Pohránov o vlastně malý takový satelitní místo. Tady přijíždím už ke mně a jsem úplně poslední dům. Tady je to pole a tady čeká už kluk z bytu. Ahoj! Ahoj, dá. Tak vy čekáte venku nakonec? No. Chci říct ahoj. Jste úžasný. Já jsem jenom chtěla tady ukázat, jak to vypadalo. Víš tady? Tak jenom takhle rychle ukážu, že tady je to pole. Tamhle jsem chodila běhat, vždycky jsem to takhle celý běžela a zase zpátky, ještě se dalo na druhou stranu běhat. Takhle je to pole a tady je ten dům. Dvojgaráž, vchod dovnitř, zahrádka. A my jdeme makat. Hlásím se vám o mnoho a mnoho hodin později s lesklým čelem. Je 8 hodin večer a teď jsme dorazili do bytu, do Chruděmi. A jenom my dvě s mamčou, Filipek s Evičkou, to už jeli dřív domů, aby nakrmili divou zvěř, syny dva. A zase strašně moc mi pomohli, bylo to rychlý, opecka no, taky by se mohli živit stěhováním. No a my jsme s mamkou teďka přivezli nějaký věci, co se nám vešly mě a mamče do auta. A měli jsme velký štěstí, že tady pan soused hnedka vedle, co bydlí, a tak zrovna přijel domů a pomohl nám se synama vyníst věci nahoru. Tak to bylo úžasný. On už minule mi říkal, jestli nechci pomoct. Soused nahoře taky už mi říkal, jestli nechci pomoct, takže tady bydlejí úplně skvělí lidi. Jako... Super, no, tak jsem z toho nadšená. A teď mi taky přijela H&M. Už se neobjednávám oblečení za H&M, víte, jak jsem to zhejtila na Instagramu, takže od nich už si přes internet určitě nic kupovat nebudu. Jedině, když třeba půjdu kolem obchodu, tak se tam třeba stavím, podívám se, co na omak bude hezký materiál, protože jsem si koupila to hodně od nich a vlastně všechno jsem vracela, protože buď špatný materiál, velikosti úplně šílený. A tak, ale objednala jsem si dekorace sem do bytu, protože dekorace tam mají opravdu hezký. Mami, jsi zvědavá, co jsem koupila? Žádná, už se tady snažím. No tak jo, tak jo, tak něco rozdělám, abyste viděli. Já vám zatím nebudu ukazovat, jak to tady vypadá, protože vám to ukážu ve dne. A ještě vám určitě nebudu ukazovat v tomhle vlogu obývák, protože chci to tady jakoby mít už pořádek a trošku uspořádaný, aby jste měli trošku pojem o tom, jak to tady vypadá, protože zatím teda je to hot mess, jak se říká. Řekladu, horké nebo co? No prostě bordel. Mamča se mě teďka ptá, kde mám ořezávátko, ale asi myslela ten nůž. Jak se tomu říká?
No, kudla, mami. No, víš, za mě byly jenom nůžky a nůž, normální klasika. A myslím, že to rozděláváš úplně době? No. Takhle, aha. Aha. Já poctivě všechno rovnou skládám. Jo, jo. No, a něčím to neprořežu. Opatrně. Teda, co to je? Opatrně, to je váza. Co to je? Tu je to, by řekla. Kristýnka, když byla malinká, co to myslím, je? Myslím, že to je váza. Jo, váza, váza. No to je, doufám, že bude tak pěkná jako na tom internetu. Na tom e-shopu. Ven. Jo, jo, jo. Ven. Čekej, já to hned porozdělám. A je. Je. No, keramická. Krásná textura. Rukodělná práce. Hezky. Nenádherná, no. Hezky. Co je tady? Jo, a to jsem typla dobře, protože to je druhá, ale jiná velikost. Aha. No, oni měli tyhle dvě, tak to bylo jasný, že musím vzít v obě, že jo. No. Aby se jim nestýskalo. Do páru. To je hezky. Krásný. To bude na tu tmavě modrou komoru, ne? Tak, takže takhle. Tady potom tam měli piknik koš. Se mi líbil, že se do toho budu dávat třeba jabka. No, hrušky a takhle to budu mít prostě na zemi v kuchyni. Úplně obyčejné, myslím, že to je z nějakého bambusu, ale vypadá moc pěkně. Aspoň to bude říct. Máme opatrně, váza. Já už to vidím. No. No. No, úplně nevím, hele. Teď člověče, myslím, že si myslel, že to bude jiný. Tady nevstala jsem si, že bude hezčí, teda. Aha. Tak až se někam postaví, tak počkej. No, tak určitě nechám krabici tady vodní, protože třeba ji budu vracet, víš? Barevně by šla, ale úplně se mi to tam nehodí. No, myslela jsem, že vypadá jako líp, teda ona tahle váza. Ona je moc skleněná, ne? No, je ze skla, mami, no. Je moc skleněná. Ne, je krásná, to jako jo, ale asi ne, asi si ji nenechám. To jsou svícny. Svícny, já myslím, že to je možná robotka. Jsou dva. Jo. Tady. Okay. Ono to je zabalený. A to jsou svícny, jakože když tím dáš někomu po palici, tak nazdar. To mi připomíná tyhle svícny, takový ty britský seriály. Byla vražda napsala, je britský, je tam zabijí těma svícnama. No, tak tohle, jako fakt je to těžký. Ne, krásná. Těžký, krásný svícen. A přesně, štíhlá bílá svíčka. A mám dva. Vždycky všechno koupil po dvou takhle. Ono to je, myslím, i feng shui po dvou. Moc se mi líbily v HM-ku tady ty ubrousky. To už jsou jako vánoční. Už jsou vánoční, víš? A říkám, že jsou a to jako, že padá sníh, že jo? A teď oni jdou do toho domečku si tam a tady je nějaký pán bruslí. Hezky to je. Ne bruslí, ale truslí. A tady se mi líbily tyhle ubrousky hadrový. Líbily se mi proto, že je to béžová s černou, vypadají moc hezky. A jsou, myslím, 40 na 40. Potom se mi tam líbila zástěra na vaření. To je moc pěkná, nebudu ji teďka rozdělávat, pak ji rozdělám, až si ji budu dávat do kuchyně, tak vám to určitě ukážu. Je zase taková béžová a tady mám něco napsaného takového jako fajn. Tady jsou ještě jednou ty ubrousky. A tady to je krásná zástěra, která je celá džínová a má strašně zajímavý střih. A tu mám na terasu, až budu sázet kytky. To je úplně to musím rozdělat. No tak je rozdělám. To jsou nějaké džíny. Tady to je zase k té zástěře utěrka. Bych měla nějakou hezkou utěrku takhle. Tam přes rukojeť, přes držadlo od trouby a tady jsou ještě jednou ty plátěné ubrousky. Tady máme další krabičky, tak se mrkneme. Teď ukazuješ zadek. Úplně jo, ukazuješ zadek. Tak správně, ano. Takže takhle je a otoč to. Ke mně ten předek. Ano. Jo, takhle. Že jsi prostě takhle pěkně ano, v tom. Zadělaná. Tak je pěkná, no, tak to budu mít na teraz. Budu sázet kytičky, je. Tak já si takhle mám sednu a budu vybalovat další. Tohle je držák na knížku. Měli tam v plechu černý a zlatý ten plech a to se mi moc nelíbilo. A potom tam měli v lesku černý, což taky jakoby nejsem úplně jako extra spokojená, že to je lesklý, ale na druhou stranu prostě tam to stejně nebude vidět, protože tam bude ta kniha. A takhle nějak by se to mělo dát dohromady. Yes. Takhle. Takhle to posadíte na komodu a dáte na to tu knihu. Něco malého tady máme.
Jo, to je správný, bohužel měli jenom jedno. To mě mrzí, chtěla jsem zase dva aspoň. A to je na vajíčka. Ale takhle v nerezu. A přesto je ještě, aby vám to vajíčko nekladlo, tak to je taky takové, se mi zdá, anglické apartní nebo francouzské. To je pecka. Ale už měli poslední. Jestli kouká Alda, tak se tlení, protože ten se vždycky smá, říkal, ty máš úplně vázovou úchylku. Tolik váz. A tahle je, no tak řekněte sami, prostě to musíš mít. Má krásně dělaný ten vršek. Nádherná. Tak tady rozdělávám rámeček. Doufám, že bude takový, jak si představu, protože rámečků tam měli na fotografii několik. Já jsem chtěla zlatý kov, jo, super. A oni tam měli zlatý kov, ale matnej, to jsem nechtěla, jsem chtěla tady ten lesklý. Takže úplně jednoduchý rámeček, takhle na to postavení. Je to 7,4 na 10,5 fotečku. A má to už tu paspartu a je to takhle krásný lesklý kov, zlato. Úplně jednoduchý, líbí se mi, jak ten rámeček je uzonkej. Tahám další věc. A to jsou zase zlatý lesklejko, svícinky na zeď. Takhle dáte na zeď a tady si dáte vysokou svíčku. A mám dva stejný. Krásný, že? Poslední věc. A je to polystyren, takže to bude něco křehkýho. Jo. Zrcadlo. Dneska mi Fiela říkal, ty jsi hrozný narcis, ty máš takových zrcadel. No mám, no, protože mně se strašně líbí zrcadla v interiéru. Ne proto, že bych se do nich potřebovala dívat. To nechceš, jako už se zase jako by takhle dívat po ty 40 často. Ale protože prostě z mýho pohledu zlepšilo ten interiér. No a postupně jsem takhle nazbírala hodně těch zrcadel, budu muset vyselektovat. A vyberu si sem, který by se mi hodili a zbytek rozdám. A tohle zrcadlo je ale na líčení. To je úplně úžasný. Takhle. Má to zase jako zlato, ale starozlato. Právě jako by to broušený. Já ji tady ukážu. Tohle je zpětka a to je pro Liliánku do auta. To je tak krásná. Má to ještě má počtáň. Zimní. Zimní verzi do auta, ho. A polštářek a k tomu tohle, zevnitř to je takhle červený, chlupatý, strašně příjemná ta deka. Takže nejdřív musím hlavně ten bordel v tom autě vyluxovat a pak jí to tam udělám takovýhle no, tak krásný leženíčko. Když se stěhuješ, tak to nemůže no, být je to, jinak. Je to tam špatný. Hezký, tak co? Tak. A to je z Pepka teda. A potom jsem si v Pepku koupila, mamča mi ji podá. Aha. Můžeš mi to podat i s tím igelitem. Deku, která je veliká, vlastně má sloužit i jako přehoz. Je to 200 na 220. A je to takováhle krásná chlupatá. A je opravdu moc hezká ta chlupatina. A je tak příjemná, vy. To je Nini. Moc příjemná. Mamka si ji koupila taky. A přišla za mnou a říká, já mám pro tebe dárek narozeninám, předčasnej. A já, tak jo. Tak můžu ti ho dát už teď. A říkám, jo, mamka to nikdy nemůže vydržet. Přišla a přinesla deku, že jo, tuhle tu samou. Říkám, je, mami, já jsem si ji koupila taky. Takže ji mamča vrátila a tahle deka se mi líbí, no, do ložnice bude. Je příjemná, jemňoučka a tím se sem moc líbí. A podej mi tady ten polštář. Mám ještě nějaký dekorace z Mebelixu a Zisku, ale tohle vám chci ukázat právě z toho Mebelixu. Já jsem si z toho dělala legraci na Instagramu, teda spolu s mamkou, protože mamka si to koupila jako první, tady ten polštář. Ukazovala jsem ho na Instagramu s tím, že tohle je jakoby teda nějaký umělý a slyšena mi tam psala, ne, není, já mám taky, to je pravý. Tak jsme to s mamkou otočili a podívali jsme se na složení. Mamka říká, to mi nedá, to se musím podívat. No a když jsme se podívali na složení, tak přední strana, tam bylo napsáno, přední strana, 100% manželka. Určitě to tam tak se nevím. Mamka smála, že už byla nějaká šedivá. A různý takový jako připomínky k tomu. A já jsem se smála, že jsem to mazlila. A jela jsem se tam pro něj taky. Mají ho tam ve starorůžový a tyhle šedý.
To je na vkusu, mně se líbila ta šedá a je to fakt krásný teda. A taky to je takový příjemný, že si musíte si takhle jako furt ňuchňat. No, takže to je všechno a zbytek vám ukážu zase příště. A dneska se s váma rozloučím, protože už jedeme k mamče, vymenčit pejsky a hodit se do klidu, do pohody. V 9 ráno už musím být zase v Pohránově, nebo potřebuji tam být o hodinu dřív. A zase bude velká akce. Přesun sem. Tak se těším. Hopinky, pojď. Já se nechci stáhovat, máme už. Tak vyskoč, jsi unavená. Já jsem strašně unavená. Tak pojď. Strašně. Je, hele, na tu svíčku, to je zlatý. No, je to zlatý. Ano, když jsem to viděla, jsem se to, že se to stříbří, no, vidíš? No, asi jak se to lesklo, ne, je to zlatý. Tak pojď. Mami. Čo, mami? Jestli nechce. Mámo, kup mě koníčka. Já bych chtěla koníčka. Kup mě koníčka, no to byl tvůj sen. Už jsem si objednala aspoň jezdecký boty, mami. Dvoje. Jedny gumový. Já ti koupím dřevěný. Jedny gumový jako holinky a druhý jako kožený, že fakt jako jezdecký boty. A teď už potřebuji jenom toho koně. Kači. Já potřebuji koně, mamo. Na kom budeš jezdit? Nebo na čem? A bože, odpojte jí. Já koupím dřevěný. Já bych chtěla, ale chtěla bych, ale já se toho pořád bojím. Nemám to vrknutý. Ježiši, no katu. Ale to já to střihnu. Já myslím, že to je. To střihnu. Já jsem koukala tady, víš? Já to už vypnu, já bych chtěla koně, ale musím nejdřív prostě se zbavit toho strachu, no. Jako ne vlastního koně, že jo, kupovat si vlastního koně. To už musíš jako nějakou dobu jezdit, ale chtěla bych se konečně naučit jezdit na koně, já to říkám už tak dlouho a furt to odkládám, protože prostě mám strach a člověk má i do věcí, ze kterých má strach. Ale teďka, když jsme koukali na tu Velkou Pardubickou a říkali tam o Váňovi, že měl, já nevím kolik, 55 zlomenin v těle. Ale není kost, která by nebyla zlomená, no, jak říkali. Ano, ano. Pán, tak si to trošku přešlo. Možná já bych potřebovala nějakého jako koníka, ze kterého dostanu na zem. Ty jo. Malý, ty malinký. Protože já třeba na kole se bojím jezdit, když nedosáhnu na zem. Vždycky jsem Aldovi říká, prosím tě, nedávaj mi to v sedlo tak vysoko. No, musíš ho mít vejš, že jo, abych neměla moc pokrčený nohy, bude si tě blbě šlapat. Jenomže já, když z toho kola jako nedosáhnu na zem, tak jsem z toho nervní. No, já si musím přivést kolo. Musíš mít pevnou půdu pod nohama. A jak, no jo, ale to jsem já. No, já jsem taková. Já potřebuji mít, no, já musím chodit po zemi. Jakmile mi něco dáš na nohy, nebo mě zvedneš moc vysoko, tak je to problém. Tak jo. Tak já se teda jako zvednu, asi. Tak pojď, já ti pomůžu. Vždycky ti pomáhám. To je pěkná. Tak ti pomůžu, pomůžu. Tak matko, táhej! Já se teda nejsem úplně jistá, že se tohle všechno může vejít do těchto skříní. Takže budu muset proběhnout nějaká selekce. A tady to vás pobavím, protože mě to pobavilo teda. Vybaluju kuchyň a tady je popis od Filipka. Žrádlo, lidi plus pes. To je fakt hezký. Další vtipný nápis jsem našla, talíře robot. A potom tady zrní. Jsem teď dozalívala kytky. Tak vám jdu ukázat, co jsem si sebou vzala. Tohle jsem měla původně v koupelně a moc se tomu tam nedařilo, tak jsem to dala ven na zahradu do stínu a krásně narostl. Nevím, kam ho dám tady v bytě ještě, musím se podívat na internet, kde to je nejlepší. No, světlo určitě potřebuje. Potom tady mám tady to, tomu se moc taky nedařilo v té koupelně. Tohle podle mě je takový nějaký bambus a tohle je kapradí, jak vidíte, taky se tomu nedařilo. Ale všechno jsem to foukla ven a tady to začalo obrážet. No a putoval se mnou samozřejmě javor, tak ten mám tady takhle. Aukubu a tu trávu a tady mám růže. Sezení jsem se dala sem a je krásně, tak se jdu na chvíli sednout. Mě tak bolej nohy, ale po všech těch dnech jsem teda, jako musím říct, získala víc síly po vynosení spousty krabic a nejsem tak strašně unavená jako ten první den.
Jo, tělo se přivykne na všechno a tohle určitě byl super tělocvik, super fitko. Lepší než fitko, protože to má nějaký smysl. Tak ahoj, je dneska pátek. Mám za sebou velký čtvrteční přesun. Bylo to výživný, ale je to hotový. Mám to z krku, jak jsem ráda teďka, prostě jenom všechno to rozbalování a hledání nových míst. Proto to bude taky zajímavý, vždycky ta organizace v novém to chvilku trvá. Začala jsem teda kuchyní a tam to jde opravdu stuha, protože je tam málo skříněk, takže pořád přemýšlím, jako co a jak, jakou skřínku ještě kam pořídím, aby se mi všechno vešlo. A teďka jedu do bytu, protože za mnou jede kamarádka, se kterou jsme se dlouho neviděli, protože jsem furt neměla čas. Moc se na ní těším, na ní osobně, a taky se strašně moc těším na to, co mi veze. Veze mi spoustu kosmetických zajímavostí. Já už tam skoro jsem, takže teď to vypru a přihlásím se vám za chvilku. Tak já už mám po setkání s kamarádkou 3 hodiny, jsme kecali o kosmetice a o životě. Bylo to super, jsem fakt krásně nabitá, je to příjemný a teďka jdu k mamce na obídek. Se těším. Ahoj, maminko. Ahoj, Zlatko. Ty jsi v plném kuchyni. No. Co ty děláš? Ježiš, něco s čokoládou. Bože, můj no, mami, no, ne. To ne, tady je... Perník. No, to je taky perník s jablkama. O bože, kolečka bomba. A já nemám s sebou Insogenix. Co to je? No, to si vemeš právě předtím, než sníš nějakou takovouhle prasárnu, aby ti nešly cukry. Katušku, to bych potřebovala já každý den. Aby cukry se odplavily z těla. Ale já se strašně těším na toho, mamču. No. Ahoj, ahoj, láško moje. Ježišmarja, Fibi. No, to víš, že jo. Tvoje, veď, jsem tvoje, ano. Co si má, co Fibi dovolil? No, no, vynadej jí, jo, a pojedeme. Lelinko, pojedeme na procházku. Poslouchej chvilku, Aneštěji. Lilinko. Lili. Ticho. Ticho. Ticho, vod. Až tě chytil, tak tě sním. Pojedeme na procházku. Jakože jo. Mami, ty koukáš na Netflix na nějaký ty, viď? Ne, já jsem na nějaký romantické filmy, 12 vánočních dárků. Zlato, jenom jsem si to pustila a šla jsem dělat pít, takže to je zablokovaný. Takže aspoň asi. To něco. No a zablokovala něco, co to je. A ten jsme spolu viděli, ten je moc hezký. Jo, aha. Tak, hezký takže film. My si s mamkou rádi právě pouštíme takhle na Netflixu nebo na YouTube romantické filmy. A teďka máme už závislost na vánočních romantických filmech. A protože tam jsou různý vánoční filmy s princema, tak mamka vždycky říká, pust nějaký s vánočníkovým princem. Tak se vždycky se smá, vánočníkový princ. Vánočníkový princ. Tak, Jenko, ano, jdu to připravit. No krása, jak se to na tom cibuláku krásně vyjímá. Pěkné to je. Děkuji, maminko. Ano. Ráda se stalo. Ty nemáš make-up, viď? Ne, make-up, ale nemám učesané vlasy, točí se mě to na všechny strany, Kačenko, nezabírej. Ale zajímavý, že vlasy ti vidět jsou, se zajímavě kraješ. To byla dobrota, jak my doma říkáme, mám bříško jako v pokojíčku. Jsem se dobře najedla, bylo to výborný a teďka jedu do Pohránova, kde jsem teda bydlela. Předat dům, už tam jedu dneska naposled, se tam s tím rozloučit. Chtěla jsem vzít pejsky mamku na procházku, že bychom si tam dali i poslední procházku tam dozadu právě, je to moc hezký. Ale obě holky, divošky, myslím Lily a Phoebe, zalehly na gauč a usnuly a mamku bolej záda, takže jsem nechtěla je tahat a nechala se mi doma a jedu teda sama, je nádherný západ slunce, nevím, jestli jsem to říkala, ale dneska byl krásný slunečný den. Tak jo, jsem tady.
Naposledy se tady takhle rozhlídnu a pokochám. Tohle je fakt nádherný. Pro pár, který se sem teda bude stěhovat, teď se sem bude stěhovat pár. A sranda je, že mají dva vypety. To samý, co je Lilinka, že je vypet. Tak se sem budou stěhovat, takže to bude pro ně ráj. Pro pár jako je to super, pro člověka samotného. Bydlet takhle, kde má to prostě už jenom výhled do toho kraje, to dokáže být pěkně smutný, vám povím. A jsem ráda, že jsem tu bydlela, i přesto, co teda bylo nepříjemné, jak vám říkám, protože to mělo svůj dobrý efekt i tady to bydlení. Zkrátka jsem tady asi nějak postupně našla sama sebe a zesílila jsem díky všemu a dneska už jdu dál. Takže já se tady loučím s domečkem, klíče už jsem předala. Hezky přátelsky jsme se rozloučili, ještě se setkáme na Česu, aby jsme přepsali energie a já už se tady rozloučím a poděkuju tady panu domečku a přeju určitě těm lidem, kteří tady budou po mně, aby tady byli šťastní a spokojení, aby se jim tu dařilo. Tak jo? Tak ahoj!